Čauko. Dívejte, jakou mám sbírku brýlí. Ten smetek tam nechal princ. No, dívej, amor, ukážeš tu sbírku? Co, kočky? Ano. Bohužel sbírka není vidět jenom vy dva. To už půlku brýlí dostal pan Aleš Pejr. Okolo stovky jich bude. Vidíte? Kočko, které brýle si zkusíš, co? Jessica si chce zkusit? Ty nemáš ráda. Co, kočko, dej si tak na čelo. Nechceš? No, dám si na sebe. Pan Bejr má taky některé už doma. No, tady ty mám za 10 korun z Charita bazaru. Tak to jsou třeba z Polska. Vá. To je jak z kosmu. Musím je umět, jsou zaprašené. Tady jsou taky z Charity.